ačkoliv díky tobě, díky Linžeho golu, jsme stále naživu ve skupině. Jaký to je pocit, je krásně po zápase? Jo, tak pocit je krásný, ale není to jenom díky mě a Linžimu, je to díky celému týmu. Musím říct, že poslední zápasy hrajeme týmově, hrajeme srdíčkem a ten nahoře nás odmění, že ty zápasy zvládáme. Takže, jak říkám, každý zápas je opakuju, ale musím pochválit celý tým. A ty sám si měl na konci dva nesmírně těžký zákroky. To byly obrovský perný chvíle, souhlasíš? Jo, určitě souhlasím, tak kdybychom prokaučovali zápas na konci, bylo by to smutný, ale jak říkám, dneska ten nahoře nám pomohl. Já jsem to naštěstí vytáhl, nedrželi jsme gól a zvládli jsme to, takže prostě dneska můžu jenom pět ody na celý tým a hlavně ještě chtěl bych speciálně pochválit fanoušky, že přijeli v hojným počtu a že skvěle fandili celý zápas. Překvapilo tě, jak to při té střele do šibenice, která se tam snášela, jejich útočník trefil? Jo, tak určitě překvapila. Myslím, že stále by ten útočník tady byl, tak řekněme, to byla náhoda, takhle to trefit milimetrově vozem, tak je to prostě halus, jak se říká, ale já už jsem viděl, jak maso to podskočilo, tak jsem se stihl přemístit naštěstí a vyšlo mi to do kroku a chytil jsem to. V souběžně hraném zápase si vás porazil Kluž, takže to znamená, že v posledním zápase my musíme zvítězit a doufat v podporu Balkany. Jo, tak skupina je, jak je, my jsme ty zápasy prokaučovali s Kluží, ale říkám, chceme vyhrát každý zápas a doufat, že to podaří a že postoupíme.